Dobrý den. Hledáte rodinný dům ve Slaném, který si můžete upravit dle svých představ? Zároveň takový, aby byl v klidné lokalitě, ale s dobrou dostupností do Prahy a aby měl příjemnou, ideálně jižně orientovanou zahradu? Tak jste ho právě našli. Pojďme se na něj podívat. Aktuální nabídka rodinných domů ve Slaném je poměrně dost omezená, takže pokud vás něco zaujala, tak mě neváhejte kontaktovat, domluvit si v prohlídku a já se na vás budu těšit.